Krásný den. Vítejte u sledování V1. Startuje Express Hradce Králové. Už na přelomu září a října by měl mít magistrát města Hradec Králové k dispozici dron. Ten radnici přijde zhruba na 85 tisíc korun a využijí ho zaměstnanci různých odborů a městských organizací. V současné době je vypsáno výběrové řízení na dodavatele dronu. Ten by měl posloužit dceřiným společnostem města jako třeba technickým službám nebo městské policii a také jednotlivým odborům magistrátu. Odboru památkové péče, který to bude využívat ke kvalitnější fotodokumentaci, nebo se může to týkat dalších odborů, například odbor krizového řízení, tak v případě, že by se tady, nedej bože, stala nějaká přírodní katastrofa, tak ten dron může v rámci toho krizového řízení pomoci tomu krizovému štábu v tom, aby vlastně byl uchráněn majetek a mohly být snadnější cesty vlastně k tomu ohnisku toho neštěstí. Na území, které se nachází 150 metrů od zástavby, stačí, aby dron ovládal proškolený člověk. Aby se ale dron mohl pohybovat v zástavbě, je už potřeba řada povolení. Jedná se například o pilotní průkaz, který musí ten člověk, který bude dron ovládat, mít. Zároveň se taky jedná o to, že vlastně ten dron musí mít registrační značku a musí být také vydáno povolení úřadem pro civilní letectví, aby ten dron se mohl tedy v takovémto území pohybovat a další. S užíváním dronu už má město zkušenost. V minulosti si ho několikrát vypůjčovali třeba technické služby kvůli vyhodnocování nových způsobů při likvidaci plevele. Nový termín pro podání nabídek na stavbu fotbalového stadionu za zhruba 605 milionů korun bez DPH je stanovený na 9. září. Z důvodu dalších doplňujících dotazů je podle zákona o veřejných zakázkách nutné prodloužit lhůtu pro podání nabídek tak, aby na dodatečné informace k zadávací dokumentaci mohli reagovat všichni případní zájemci o stavbu. Podle hradeckého magistrátu předpokládané zahájení stavby začátkem příštího roku tento posun termínu v tendru na stavební firmu neovlivní. Od pondělí je po rekonstrukci opět otevřena sauna a spa zóna v městských lázních. Akvacentrum bude otevřeno v letním provozu do konce srpna, v září pak už v běžném provozu. Kvůli provozně technologické odstávce celého areálu akvacentra od 9. do 20. září bude ale uzavřeno. Znovu se otevře veřejnosti v sobotu 21. září. Hradec Králové bude v následujících letech investovat do projektů, které přispějí k zadržování vody v krajině na území města. Podrobnosti se dozvíte v reportáži. Do roku 2022 by mělo postupně dojít k navýšení výsadby nové zeleně, rekonstrukcím jezírek, parků či vybudování nádrží zachycujících dešťovou vodu v okolí bytových domů. Tyto nádržky zlepšují mikroklima ve svém okolí, zlepšují mikroklima ve městě a měla by to být jedna z věcí, které chceme v důsledku toho, že nám v posledních letech skutečně málo prší, tak které chceme realizovat. Když by se to sečetlo všechno, tak to bude okolo 60 milionů korun. S drobnými opravami chce město začít hned, jiné budou vyžadovat projektovou dokumentaci. Například je to ta severní zóna Hradce Králové směrem od Kauflandu na sever, kde se chceme podívat na možnosti regulace piletického potoka a podobné věci. Tam bychom chtěli ještě letos zadat práce na projektové dokumentaci. Už v příštím roce by měla začít rekonstrukce parků Pernštejnu, Usádky a v okolí Malého Labského náhonu. Na rok 2021 je naplánována rekonstrukce Kubištových sadů a o rok později by měly na řadu přijít Vonešovy sady u staré nemocnice. Dále bude radnice pokračovat s úpravou zeleně v městských částech zahrad a venkovních areálu, mateřských a základních škol. Helena Pondělíčková, Televize V1. A to byla poslední zpráva. Mějte se krásně a za týden opět na viděnou.